Dnes je všichni, jméme na YouTube NTV a já vás vítám u nového videa. Tak jo, mám tu pro vás první díl z nový série Papers, Please. Bude to taková větší série, chci ji trošku začít rozšiřovat. Tady ta hra se mi strašně zalíbila. Dřív jsem ji už hrál, ale nenatáčel jsem ji. Dřív jsem ji dokončil a teď máme možná něco nového, uvidíme. A já to je pokocovat a můžeme se pustit rovnou do prvního dílu. OK, takže si dáme příběhový režim. Dáme si novou hru, já tady žádnou všechnu nemám. Gratulujeme, OK. Říjnová pracovní loterie u konce. Vaše jméno bylo zvoleno. OK. K okamžitému umístění nahlášte ministerstvu přejetí. OK, blbosti asi. Sláva Arstosce. Nevím, jak se to bude tomu říkat. Arstoška. OK. Jdeme na to. 23. listopadu 1982. První den. Takže vítej na své nové pozici na hraničním blablabla, kde jste jenom blablabla, vstup je povolen pouze občanům z Artošky, OK. Jdeme na to, první den zahájen. OK, první, tak pojď. To je v pohodě, to je fajn týpek, je z Artošky. Týpeme mu to tam a utíkej. Láva Artošce, děkuju. Jinak, jak jste si všimli, tak jsem dal clickbait u toho okazmy a má to 4,5 zhlédnutí, jo. 44,5 tisíce zhlédnutí, což je super, ale to není z Artošky, nazdar, vypádí. Já mluvím jak nějaký retard, ale retard nejsem, já jsem ve skutečnosti normální. To si važte. OK. Dobrý, to by stačilo. OK. Tak pojď, ta není z Artošky. Je pěkně macatá, teda fuj. OK, další. Jinak ty komparazy, jak tolik videa nebudou vycházet. A chtěl bych live streamit třeba za to rozjet. Chtěl bych prostě dosáhnout teďka tenhle rok. Už chci dosáhnout 1000 odběratelů. Strašně by mi to pomohlo, hej. Budu rád, když to budete sdílet, když mě budete podporovat, jo. Wow, tak další týpek, já už ani tyhle nevnímám tu hru. Tak... Dement, fuf. OK, paní, dobrý den, paní. Arstouška, takže ty si v pohodě, nemáš prošlej pas, nemáš. Nazdar. Slava Arstosce. Arstouška. Já nebudu tomu říkat Arstouška. Artouška. Jako Jirka Král. Jsem to cítá z kopie. OK. Tak zatím všichni byli v podě. Každý díl bude mít takových 15 minut. To bude akorát, myslím si, že s ním vás budete koukat stejně na 5 minut pouhej z toho, takže ono to je v celku jedno. OK. Zdár, ty nejsi odsáď. Vstup není zaručen. To teda není. Hej, jako, máte se, můžete se těšit na, těšte se na tripy. Jako je třeba trip do Francie nebo do Chorvatska. Taky natočím den ze Sázava Festu. Tak já natočím jeden den z toho Sázava Festu, jedu na Sázava Fest, takže kdo mě chce vidět, můžete být na Sázava Festu. Je to 3., 4. a 5. srpna to je. A já tam myslím, že budu 4. To vám dám ještě vědět. Každopádně tak, takže tam mě můžete vidět. Tady je to strašná nuda na začátku, teď to asi musel přestříhat, jo. To budu muset přestříhat. Počkejte, já jsem tam sluchátka. OK. I do práce. 24. listopadu 1982. OK.
Počínaje dneškem mohou všichni cizinci s platným pásem vstoupit. Do vaší budky bylo bla bla bla, systém na kontrolu, jasně, všechny pásy bla bla bla, kone bla bla bla, OK, tak jo, jdeme na to. Hodíme se Auckland. Tak pojďte, první kolo tu máme. To je platný šéf. Ale jo, ta fotka se shoduje. Vedour. Ale počkej, počkej, co ty jsi za zem? Tohle. Jo, dobrý. OK. Takže kdo mě chce vidět, už budu na Sazava Festu. A to bude tak asi všechno. Kde budu? OK. Vnější gross. Co to je? OK. Já si sundám jedno sluchátko, protože se mi pak líp mluví, nebo jak mluví, prostě líp vnímám pak. Aha, ale máš prošlej pas? Má prošlej pas první? První, co má? Takže to zamítám, sorry. OK. Jinak děkuju u toho fidget spinnerše přes 50 lajků. Takže teď v budoucnu čekejte někdy dalších top 5, nevím, dáme top 5, buď informací, uvidíme. Uvidíme, kolik toho dáme. Aha, a ty jsi žena, jo? Ty jsi žena. Jak je v dokle? A hovno. To není holka, viděli jste to na té fotce, to není holka, sakra! Tyba, pokuta, ale nemám pokuta, takže bor. Dakary, prosím. Dělej brzo, mi ujede bus. Ty vole, dementice, vole. OK, OK, OK. Pokud byste chtěli víc těch díl, tak určitě lajkujte, dáme pro tento díl, tak 50 lajků dáme pro tento díl. Dál bych pro tento díl 50 lajků, to je akorát, podle mě si myslím, to je úplně v pohodě. To bychom mohli dát úplně na chill. Takže tak, no. OK, pojďte, pojďte další. Růžová neřest. Východní grestin. Pro všechny na vaše přání. Wow, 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 wow. OK. Evodka Pauline. Tyba, to je jako ruský jméno. Asi to je možná i ruská hra, co? Asi jo? Já nevím. Chtěl bych třeba rozjet sérii, kde bych recenzoval hry, kde bych prostě dělal... Oh. Fontány Igor. Jo, to je v cajku, jo. Ajaj, blázen, terorista, zabij ho! Když ten střílí jak já, když si hraju Counter-Strike, ty vole. Tyhle ten fakt střílí jak když já hraju CSko, ty vole. To je hruza. OK. Den byl zkrácen kvůli teroristickému útoku. Váš postup je uložen na začátku každého dne, OK. OK, jdeme do další den. 25. listopadu 1908 zává, jak jinak. OK. Vstup pro cizince je od dneška omezen. Všichni cizinci musí mít platnou vstupenku. Před orazítkováním vstupního víza ověřte platnost informací a dokumenty vraťte cestujícím. OK. OK, OK. Nevím, kolik to bude dít, nevím, kolik je tam dní, asi 50 dní, já nevím, možná. OK, vstupenku máš. OK, tak ty jsi v cajku. Ty jsi v cajku, hajn, ten tam myslím, že je, ten tam myslím, že je, takže poda, dal.
OK, další, pojď, dělej. OK, už natáčíme nějakých 10 minut, ale musíš mít vstupenku. Takže denem tenhle den dáme ještě jeden den, nebo tenhle den bude poslední, já nevím, uvidíme. Vstupenka, jo, pas je platný. Fotka sedí, pas nemáš prošle, žena si korista, si ty tam taky je, takže... Pohora! Na šéfa jedu, zatím bez pokutu, zatím bez pokutu, nice. Fuj, to je hnusná. OK, teď je cajku. Co máš všichni s tou růžovou neřestí, tyjo? Nechápu. ten účet, tak tento. Ale. Sorry bro, ale ty asi nikam nepůjdeš. Hlavně ti nesouvisí fotka. Žádná spojitost, ale já jsem dementa, protože tam něco úplně. Počkej, nejdřív zkusíme spotku, toto se schodí, OK. Tak, máš prošlej pas, šéfe. Musí to překlep, tak sorry bro, jako za to já nemůžu. To je tvoje chyba, to jsi měl zařídit ty. OK. Jinak videa budou vycházet furt, takže tak. Teďko je trošku rozjedu ve větším stylu, teďko jsem fakt nahypenej do toho natáčení, už mám přetočených asi 3 videa. Ne, 3 ne, mám natočený jedno video, teďko točím druhý. A ještě dneska natočím jedno asi, možná, nevím. Počkej, supenku, OK. Ty brýle, kámo, ty okuláre. OK. This is my kingdom. Ta-da-da, taste the feeling. Sorry, ale asi nikam nepůjdeš ty hrošice. Moje chyba. No to je tvoje chyba. Little taste the feeling. Nothing brings me so down. Já jsem úplně v pohodě. OK, dokoli, prosím. OK, východní grestin, tady to je v pohodě, šéfe, ale máš jinou fotku, a tak. Cizinec! Musí mít vstupenku. A jo, on je vlastně z Arstouští. Ale počkej. To kvůli operaci. Já mu to neuznám, já tady ještě nemůžu otisky prstu, hej, takže mu to neuznám. Tak kolik tam ještě jich máme? Kolik jich tam ještě máme, tyjo? Fajn, tak jdeme. Slava Arstošce, nejlepší země. Ucházeč musí mít pas. Pas? Arstoška tak skvělá, pas nepotřeba, že jo? Pas je potřeba, dobře, slyšel jsem vás, zase se vrátím. Trošku v jiný dimenzi, že je týpek. OK. To nemáš prošli... Ach jo, vypadá divně jako já, takže moc to je jedno. Žena mrgle, to je název, ty vole. Tak jo, to je asi čistá. Je, promiňte zavrzání, protože já sedím na židli a ta trošku jako... Brže. Tyve, to bude nám slyšet hodně, tyve. OK, vstupenka je v pohodě, šéfe. Aha, jo, jasně, ty jsi žena. Čím jsi to přelepil, šéfe? Jsi to přelepil, vole, lepenku, ne? Co to je za otázku? Jaj, teď mi zase bzučí mobil, nepište mi! OK. Benedikt.
Tak pojďte další. OK, tady to byl poslední den, pak už to ukončíme a necháme si příště na další dní. OK. Stupenka, OK. OK. Já nevím, jestli to Yorko City, jestli to je fake nebo ne, ale tak to je jedno. To se dozvíme za chvilku a ano. Ano, první pokuta. OK, den máme za sebou a hned tu máme prošlýho týpka. Musí to překlad. Hele, sorry, na to je poslední, já nechci ta pokutu, musí být na stravu, musí mít pro svoji rodinu, víc co, tak mě tě nepustím. OK. Tak jo, tady to by bylo z tohoto dílu všechno, pokud se ti líbil, dej like. Já doufám, že se ti líbil, jo. Příště si nechá... Zbytek si necháme na příští díl. A já se s tebou loučím a u dalšího videa nebo live streamu čus!